Další nové i revitalizované parkovací plochy přibudou v Sokolově. Dvě akce již znají své dodavatele. U jiných vznikají projektové dokumentace. V ulici Sokolovská za Herbou rozšíří projekt stávající parkovací plochy. Cílem je úprava nevyhovujícího uspořádání komunikace a parkování za bytovým domem číslo popisné 1443 až 1449. Dojde k rozšíření vozovky a k novému vymezení stávajících parkovacích stání. Součástí zakázky je i návrh nového placeného parkoviště na pozemkové parcele číslo 1525/3. Máme tady výsledky zadávacího řízení. Vybrali jsme zhotovitele, měli jsme obavy, že samozřejmě v této době ty nabídnuté částky a ceny budou přesahovat rozpočtované možnosti města. Z toho důvodu jsme na zastupitelstvu nechali na ty jednotlivé akce i navýšit rozpočet o 3,4 milionu korun. Jsem hrozně rád, že se podařilo, protože vlastně parkoviště u Herby bylo rozpočtována částka 12,3 milionu korun. Vysoutěžená cena byla jen o 64 tisíc korun vyšší, takže se rezerva může přesunout na jiné účely. V této části by mělo vzniknout 100 parkovacích míst, s tím, že 40 vlastně budeme rekonstruovat, to jsou ta původní místa, která nejsou normovaná, a 60 míst vznikne navíc. Počítáme z hlediska realizace, že ta místa by mohla být hotová a postavená někdy na podzim letošního roku. Za Herbou má být hotovo letos na podzim. Parkoviště, které má vzniknout v ulici Hejrovského, již také má dodavatele prací. Zde jsme mi počítali opět s podstatně vyšší částkou. Podařilo se nám vysoutěžit za 6,9 milionů korun, což je pomalu o 2 miliony méně, než jsme měli rozpočtováno. I v tomto případě jsme v zastupitelstvu pro jistotu nechali navýšit částku 3,4 milionů korun, které vlastně nám opět zase spadnou zpátky do rezervy, protože vlastně nebudeme potřebovat. Zde by mělo vzniknout 44 parkovacích míst a co se týče realizace, i tady počítáme, že by měla být hotová někdy na podzim letošního roku. Zároveň v Sokolově pokračuje hledání lokalit pro zřízení velkých záchytných parkovišť. Informovali jsme již o areálu Bohemia, kde má přibýt 115 míst. Další velké plochy doplní stávající parkoviště se 170 místy na Michalu v Mánesově ulici. Od roku 2014 město vybudovalo 618 nových parkovacích míst, což je poměrně hodně k těm stávajícím. A samozřejmě všichni vnímáme, že Sokolov nemůže být jedno velké parkoviště. Důležitá informace je, že v ORP Sokolov, což je 29 obcí, přibylo od roku 2014 skoro 24 tisíc vozidel. A to se samozřejmě někde ukáže. Proto chceme jít cestou tzv. Záchytných parkovišť, kde stojíme zrovna na jednom z nich tady v Sokolově v ulici Mánesova, kde po pravé straně by měla vzniknout další plocha, kde bychom chtěli vybudovat 26 parkovacích míst. Nestandardní tvar parkovacích ploch zapříčinily stávající rozvody sítí plynu a vysokého napětí, které mají ochranná pásma. Dosavadní praxe, že každé nové záchytné parkoviště je pod kamerovým systémem, napojeným na městskou policii, se rozšíří o další službu občanům. My připravujeme změnu i s ohledem na to, že samozřejmě chceme, aby lidé parkovali na těchto velkých místech a chtěli bychom nově zveřejnit přehledněji kamerový systém, které vlastně ty systémy umisťujeme zde na těch jednotlivých parkovištích. To znamená, když tu člověk parkuje, aby se mohl vlastně 24 hodin podívat i na své vozidlo. Webové rozhraní pro možnost kontroly veřejných parkovišť vzniká v současné době a fungovat by mělo od 1. dubna letošního roku. 18 nových lůžek dostane Dům seniorů v Mladé Boleslavi. Podle středočeského radního Martina Hrabánka kraj do přístavby městu přispěl částkou přibližně 3,5 milionu korun. Konkrétně se jedná o rozšíření o tzv. Domov se zvláštním režimem, kde jsou klienti náročnější na péči, a v Mladé Boleslavi ve spolupráci právě s městem Mladá Boleslav děláme tuto přístavbu pro seniory z Mladé Boleslavska. Konkrétně se jedná například o klienty s Alzheimerovou chorobou, kteří potřebují nejen vyšší péči, ale i speciální podmínky.
proto my vlastně rozšířujeme právě o tento domov se zvláštním režimem, protože co se týče Mladé Boleslavy a Mladoboleslavská, tak celkově musím říct, že když srovnáváme jednotlivé oblasti ve středních Čechách, tak zrovna tato oblast je místo, kde potřebujeme rozšiřovat kapacity, protože ten počet lůžek na počet seniorů je tam jeden z nejhorších. V současné době je hotová hrubá stavba a pomalu se začínají rýsovat také interiéry. Předpoklad je, že by někdy v květnu, možná nejpozději v červnu, mělo být hotovo, připraveno ke kolaudaci. Pak samozřejmě ještě nastává proces vybavování toho místa. Ta stavba té nové části je samozřejmě moderní, ale co se týče celkově domova pro seniory, tak bude potřeba další investice. A to jak do vytápění, tak do zázemí pro zaměstnance. Se stavbou podobných zařízení chce ale Středočeský kraj pokračovat. Míst v pečovatelských domech pro senior je totiž málo a v Mladoboleslavském kraji a jeho okolí to podle radního Hrabánka platí dvojnásob. Čekací doba na lůžko v pečovatelském zařízení se v některých oblastech pohybuje i kolem několika měsíců. Vedení kraje tak připravuje rozšíření kapacit třeba v nedalekém Jenštejně. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Naposledy jsme tady natáčeli před několika lety, ale i po té době míříme stále ještě na starou známou adresu. Na Prokešovo náměstí do čísla 9, kde Moravskoslezská vědecká knihovna sídlí už od roku 1951. Tehdy se ovšem ještě jmenovala Státní studijní knihovna. Od roku 1954 jste ji našli v seznamech a rejstřících pod oficiálním názvem Státní vědecká knihovna v Ostravě. Dny, po které bude současná Moravskoslezská vědecká knihovna ještě fungovat tady v jižním křídle ostravské Nové radnice, jsou už ale sečteny. Když se řekne knihovna, vyvolá to v člověku nejspíš představu dlouhatánských regálů plných pestrobarevných hřbetů knih, ale na takovouhle dekoraci tady ve vědecké knihovně zrovna moc často nenarazíte. 21. století a jeho technologie postupují neúprosně vpřed a ta spousta svazků je tady přítomna jaksi virtuálně. Interiér vědecké knihovny se zcela očekávatelně liší od takového, kam si chodíváme půjčovat od dechové knížky, tedy od knihoven, jakým se donedávna a vlastně trefně říkávalo lidové. Prostě knihoven pro většinu čtenářů, jimž žádný z vědeckých oborů není ani profesí, ani zálibou. Jak se člověk stane čtenářem a co musí podniknout pro to, aby tady mohl přijít, bádat, půjčit si nějakou knížku domů? Tak buď se může zaregistrovat vzdáleně a využívat naše služby vzdáleně, půjčovat si e-knihy, navštěvovat naše databáze, elektronické informační zdroje, a nebo může přijít fyzicky do knihovny a zaregistrovat se a objednávat si publikace buď z internetu, anebo 10 let zpětně se nachází tady přímo pod budovou. Máme tady jednak knihovnickou literaturu, která je i v digitální podobě, pak tady máme tady tu příruční knihovnu ve studovně časopisu a pár úplně nových knih jako vystavených, které si můžou čtenáři půjčit, takže ty novinky vystavujeme, ale máme 1 300 000 svazků a ty máme v externích skladech. Jednak na Macharově ulici a potom také v Kunčičkách už jsme museli pronajmout druhou halu. A já se ještě zvědavě zeptám ze strany těch knih. Co musí splňovat kniha, aby se dostala do té vaší evidence? No tak my se snažíme univerzálně nakupovat, zohledňujeme, že sloužíme studentům, vědcům, pedagogům, takže profil toho knihovního fondu je univerzální, ale přizpůsobený vlastně Vysoké škole Báňské ostravské univerzitě. A potom to, co vychází, tak se snažíme, aby tady bylo v naší knihovně, takže ročně investujeme nějaké 4 miliony na nákup nových knih. Na začátku jsme si připomněli úctyhodný věk sídla knihovny a také jsme naznačili, že i tady platí všeho do času. Budoucnost nastiňují dvě magická slova. Černá kostka. Knihovna je 71 let v provizorních prostorách, ale neznamená to, že 71 let chystáme černou kostku. Ten projekt má svou historii, ale v současné době je celý přepracován. Architektura jako taková zůstává stejná, jenom vnitřek, ten software se podstatným způsobem změnil. Černá kostka je pro ostravskou knihovnu, její osazenstvo i příznivce hudba budoucnosti. Ovšem budoucnosti blízké a navíc ta hudba je přímo rajská. Z jediné návštěvy je úplně jasné, že Moravskoslezská vědecká knihovna se už ve starých prostorách nemůže pohnout dál ve svém úsilí o komplexní a moderní služby akademikům i veřejnosti. A teprve nový objekt jí umožní důstojněji fungovat a hlavně se dál rozvíjet.
Černou kostku, nebo alespoň její co nejvěrnější vizualizaci, vám detailně ukážeme v některém z dalších vydání naší kulturní rubriky. Přístavba hasičské zbrojnice našla své místo zastávající budovou Černovířského sporu dobrovolných hasičů. Potřeba vystala tím, že se vlastně pro naši zásahovou jednotku pořizovala stále moderní a moderní technika, víc a víc agregátů, vlastně jednotka přibývaly členi. No a nakonec nám ta zbrojnice, která se poprvé rekonstruovala v roce 2002, začala být malá. S požadavkem na rozšíření prostor se dobrovolní hasiči už před několika lety obrátili na město. To se rozhodlo jejich prosby vyslyšet. SDH Černovír je jeden z nejaktivnějších sborů dobrovolných hasičů, které město zřizuje, a přístavba znamená, že se přistavuje stávající objekt, rozšiřuje se zázemí hasičské zbrojnice, sklady a i sociální zařízení. Stavební práce odstartovaly zhruba před rokem. Nejdřív došlo k odtěžení stávajícího svahu, výstavbě opěrné zdi, tak aby vlastně ta přístavba vůbec mohla být jako realizována v tomto směru. My jsme se v loňském roce dostali do velice komplikované situace ohledně zakládání té vlastní přístavby. Muselo dojít k odtěžení svahu, který byl ovšem stabilně velice narušený, takže se hledalo statické řešení, které nás jednak zdrželo v tom časovém harmonogramu a pak mělo i nějaké finanční dopady. Vše se ale povedlo úspěšně vyřešit. Dokončena je už hrubá stavba. Kde nám v přízemí vznikla nová dílna, šatna pro hasiče, skladovací místnost a věž na sušení hadic. A v prvním patře vznikla školící místnost, odpočinková místnost a kancelář velitele. Těšíme se na ně moc, protože doteď to školení třeba probíhalo tady v garážích nebo tak, a teď vlastně budeme mít krásnou novou místnost a všechny ty nové prostory. Díky městu Ústí nad Orlicí. Pozornost stavebníků se následně začala soustředit do vyzdívání vnitřních příček. Následovat budou rozvody, omítky, podlahy, podhledy a celá stavba by měla být dokončena do konce června letošního roku. Je to celé financováno z rozpočtu města. V letošním roce je ještě alokovaná částka v rozpočtu 7 milionů korun. Ty celkové náklady budou dosahovat téměř 10 milionů. Sport dobrovolných hasičů Černovír momentálně čítá necelou stovku členů. Zhruba 20 z nich působí v zásahové jednotce. Saxofon, trezor, běžky nebo leguáni. To je jen malý výčet toho, co cestující v loňském roce zapomněli v pražské hromadné dopravě. Ztráty v autobusech, tramvajích nebo v metru byly navíc v roce 2022 největší v historii. Praští cestující nahlásili na infolinku dopravního podniku v loňském roce bezmála 8,5 tisíce ztrát. Evidujeme skutečně nalezené předměty a těch bylo zhruba přes 7200. Meziročně se tak jedná téměř o 34% nárůst ztrát. Ve srovnání s předcovidovým rokem 2019 to byl nárůst jen 5%. Rekordní počet v loňském roce ztracených věcí se ale také podařilo vrátit původním majitelům. Konkrétně se jedná o 3615 nálezů. Nejčastěji lidé ztrácejí kabelky, nějaká svoje zavazadla, batohy, ale třeba i peněženky, mobilní telefony a klíče. V loňském roce ale řidiči, strojvedoucí a dozorčí nalezli i řadu kuriozit. V dopravních prostředcích a v prostorách MHD tak vedle tradičních mobilních telefonů, sluchátek nebo dokladů narazili třeba na prkénko od toalety, domácí mazlíčky nebo bibli. Lidé ztrácí například hudební nástroje, sportovní vybavení, ale i housle, flétnu, ukulele, ale třeba i hokejku, spacák a podobně. Ale lidé zapomínají i své domácí mazlíčky, nejčastěji psy, a kuriozitou byl párek leguánu. Podle mluvčí dopravního podniku Anety Řehkové rekordní počet nahlášených ztrát nesouvisí jen s vyšším počtem cestujících. Vysvětlujeme si to tím, že cestující se zkrátka vrátili po covidu zpět do MHD, ale také třeba i tím, že máme i speciální infolinku na ty ztráty a nálezy. A právě na tu se mají cestující obracet v případě, že v pražské MHD něco zapomenou. Pokud cestující něco ztratí v metru, tak je nejlepší se ozvat na naší infolinku dopravního podniku, ale kvůli intenzitě provozu ten daný předmět zpravidla najdeme až druhý den. Naopak třeba v tramvaji a v autobusech je poměrně snazší něco dohledat, protože ten řidič se může podívat i hned na konečné. Veškeré nevyzvednuté ztráty a nálezy pak dopravní podnik posílá do kanceláře magistrátu hlavního města Prahy v ulici
Karolíny Světlé. Tady si pak veřejnost může své zapomenuté předměty vyzvednout. Pokud naopak cestující naleznou v dopravních prostředcích zapomenutý předmět, nejlepším řešením je odevzdat ho přímo řidiči autobusu nebo tramvaje, v metru pak dozorčímu stanice. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Botanický skleník stojí v areálu Hodonínské nemocnice už od roku 1953. Za tu dobu se v něm podařilo vytvořit originální sbírku rostlin, která přesahuje hranice Evropy. V minulosti se zde konaly i komentované prohlídky, na které se nyní rozhodla nemocnice navázat. Poslechnout si poutavé povídání zahradníka Karla Martince, a to nejen o cikasech, kterých jsou ve skleníku téměř 30, si přišli poslechnout desítky lidí. Cikasy zde byly již v pravěku, takže v podstatě od nepaměti, a současná doba jim velice nepřeje. Lidé ničí místa jejich přirozeného výskytu, ničí rostliny samotné, takže většina se z nich ocitla na citesovém seznamu. To znamená, že v přírodě jsou kriticky ohrožené, mnohé vyhynulé. A tady tento skleník se může pyšnit tím, že jako jediný v Evropě na jednom místě je taková sbírka těchto rostlin, která nemá obdoby. Takže vlastně tato sbírka přesahuje i hranice Evropy. Ve skleníku najdete i 70 let staré rostliny. Je mezi nimi třeba kříženec citronu s grepem, ale i jedna z celosvětově nejjedovatějších rostlin, Acokantera spectabilis. Z jejich šťávy se vyráběl šípový jed. Zastoupené jsou exponáty pocházející z Kuby, Madagaskaru nebo jihovýchodní Asie. Cikasovitých rostlin je pak v botanickém skleníku celkem 26. Máme tady i takové exempláře, kdy další takový je v malé podobě v botanické zahradě v Praze, a v takové velikosti, jako máme my, se nachází v Královské botanické zahradě v Londýně a pro svoji vzácnost není veřejnosti vůbec vystavován. Další prohlídka botanického skleníku, ve kterém najdete i jezírko s okrasnými rybami, se uskuteční 23. března, a to ve 13 hodin. Botanická zahrada je přístupná každý všední den, kromě svátku, a to od 8 hodin do 14.